Fizi, zachraňujeme kamaráda. Ty vole, jsme úplně zapomněli na Tomášu crush Filipínku. Tomáši, zvaní si tu prdel, jdeme zachraňovat Filipínku. Kámo, Filipínka už cípla za ten týden třikrát, ty vole. A tak můžeme to zkusit, jo? Čau, já se jmenu Fili a jak můžete vidět, pořád jsme naživu a na lovení klonů jsme se nevysrali. No slušněji. Nevykakali. Pokud jste viděl minulé video, tak víte, že situace je velmi vážná. Filipínka je Jak Co říkal Fizi, ty vole? Děsivý klauni nás napadli a bohužel jsme nechali u nás Filipínku, abychom mohli natočit další díl. Lovci klaunů, jo. Filipínko! Pusně, pusně! Nesnacuj, Joně, já vím, že jsem hezká. Ale Filipínku, Tomi! Dělej! Pomozte mi, kluci! Nacho, můžeš se jenom na něco zeptat? Proč nemáš stejnou masku jako ve Fizio videí? Tohle byla nejlevnější, vole! Přiznávám se, že od čerejška jsme toho moc nenaspali. Hej, Tomáši, ty vole, vymysli něco, zítra musíme natáčet parodie na Fizio. Co mám dát do názvu, aby na to děti klikali? Nevím, kámo, já jdu asi spát. Jak spát? Tady jo, dej si vol energii trochu, jo. Vole, dokud mi něco nevymyslíš, tak nejdeš spát, jo. Od minulého lovení uběhlo několik týdnů a víme úplný hovno. Ale vím, že bohužel Filipínka na tom nejlíp není, protože k nám se dostalo tohle video. To má jako taky děvě vystrašit, jo. Zavolej mu, ať pošle něco jiného tomu klaunovi, ty vole. Oh shit, Filipínka! Já věřím, že Filipínku zachráníme za každou cenu. No, ale všichni nevíme ani kde jsou. Zdarec, brácho, klaune! Zdravím. Co? Brácho, ta izolopa nějak nedrží. Ty nedrž hubu. Prosím tě, máme prosbičku, nemohl bys nám prosím tě vrátit Filipínku. A za co? Co za to? Koupíme ti lepší masku. Beru. Tak Filipínku jsme tady úspěšně zachránili. Koupili jsme tomu klaunovi vysněnou masku. Stálo to celkem dost, ale máme tu Filipínku, takže... Tyhle Filipínko, tvařte nenormálně, jako Víťa. Víťo. To vypadá hrozně zvláštní, ale... Ale zachránili jsme ho, kluci. On má deprese. Asi mu dáme vodu. Okay. Jak dám? Tak. Já jsem se posrala. Jak posrala? Jak demence tvář. Nic neříkej. Hej Tomáši, koukej, ona vypadá strašně zvláštně, ale... Asi má deprese. Dáme jí rýži? Držte huby, natáčím! Osobně si myslím, že dnešní díl Šikmouký lovci bylo opravdu povedené a taky strašidelné. Pokud se vám tohle videjko líbilo, nezapomeňte dát like, share, odběr. Dejte hlavně ten odběr lidi, protože podle mojej statistiky tak většina z vás jen koukáte a neodebíráte. Hodně špatný lidi. HODNĚ ŠPATNÝ!